Krásný den, zdravím vás z brněnských Jehnic, kde si vám dovoluji nabídnout ke koupi rodinný dům o dispozici 4+1 s dvorem, hospodářským stavením a velice příjemnou zahradou. Překrásnou přírodou obklopená městská část Jehnice je díky své poloze jednou z nejžádanějších lokalit města Brna. Námi nabízený dům se nachází v klidné jednosměrné ulici na zastavené ploše a nádvoří o výměře 201 m² a jeho čtvercovitá zahrada se pyšní svými 165 m². Celková výměra pozemku tak čítá 366 m². Rodinný dům je v původním stavu, díky čemu se vám zde otvírá možnost realizace vašeho vysněného bydlení. Přízemí domu nabízí 3 pokoje, kuchyni s jídelnou, komoru, 2 koupelny i toaletu. Po dřevěném schodišti se dostaneme do patra domu, kde je ložnice s psacím výklenkem. Mezipatro pak nabízí vstup na balkón s výhledem do zahrady. Oplocená zahrada o výměře 165 m² má svoji orientaci na sever, díky čemu se zde můžete těšit ze slunečních paprsků téměř celý den. Dvůr za domem nabízí velice praktické hospodářské stavení, šopu i dílnu. Rodinný dům je ze své části podsklepený a napojený na všechny inženýrské sítě. Také zde vidíte ten potenciál a příležitost zbudovat si vysněné bydlení na této úžasné adrese? Jehnice si zamilujete. Výborná dostupnost, krásné okolí, překrásná příroda, bohaté lesy. Budu se těšit na vaše zavolání a na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.